blíží se dušičky, připravují se správci hřbitovů i policie. Dvojka ve Žďáře slaví. Velký zájem byl o den otevřených dveří i o setkání pedagogů. Zásobník na sníh je ve výstavbě. Poslední říjnové zprávy právě začínají. Vítám vás u nich. Nastává období kolem svátku dušiček, lidé míří s věnci a svíčkami uctít památku svých blízkých. Nápor návštěvníků očekávají všechny hřbitovy v regionu. V Bystřici je na hřbitově celoročně a po celý den služba, která zajišťuje mimo jiné i provoz toalet. Během dušiček se k tomu přidá prodloužená otevírací doba od 6 ráno do 10 večer a zvýšený úklid. Tady prochází naši pracovníci, případně koše hned vysejpají. Problémy tady nejsou, možná nějaký vandalismus velký tady nemáme, možná nějaký drobný přemysťování svíček a takových, to je asi všude. Podle Macháčka je bystřický hřbitov navštěvovaný celoročně, ale na dušičky a na Vánoce se pohyb lidí z několika násobí. Sjíždí se rodiny z celé republiky. Třeba tady ve Žďáře na Jamské svítí v období památky zesnulých mimořádně světla podél hlavní příchodové cesty. A na všech čtyřech žďárských hřbitovech se už loni po stížnostech občanům prodloužila otevírací doba, nejen co do hodin, ale i do počtu dnů. Od minulého pátku vlastně až do 8. listopadu máme rozšířenou otevírací dobu od 8. ráno do 8 do večera. Víc než jindy se dohlíží na vyvážení kontejnerů. I když v minulosti nebyly větší problémy, hlídky okolo hřbitovů posiluje také městská policie. Nám vlastně bude sloužit i smíšená hlídka naší paní preventistky jako strážnice a asistenta prevence kriminality. Takže budeme kontrolovat všechny hřbitovy okolí, vlastně naše hlídky budou řešit i případně nějaké problémy v parkování. Stejná situace je v Novém Městě. Policie drobné krádeže svíček a květin moc neřeší, protože je lidé většinou neoznámí. A policie tak funguje hlavně jako prevence. Zvýšený počet lidí nemáme, ale kontroly jsou častější, takže v podstatě dvakrát až třikrát denně ty hřbitovy obejdeme. Stejně jako jinde jsou dušičky v Novém Městě hlavně ve znamení úklidu. Nekonečnou práci přináší hlavně padající listí. V tuto dobu probíhá pravidelný úklid, zhruba každý druhý den. A v momentální době jsme navezli velké 5-kubíkové kontejnery, které jsou každý den vyváženy z důvodu většího nepořádku. Zvýšený dohled na silnicích i hřbitovech oznámila i krajská policie. Lidé by si podle ní měli dávat pozor na cennosti v autech i u hrobů. Řidiče pak varuje před proměnlivým počasím. Chodce a cyklisty nabádá kvůli dřívějšímu stmívání k nošení reflexních prvků. Nebývalý zájem vzbudil pondělní den otevřených dveří na druhé základní škole ve Žďáře nad Sázavou. Proběhl u příležitosti 60. výročí otevření budovy, které připadá na konec října. Škola ale oficiálně vznikla už 2 roky předtím, tehdy ještě jako 11letá střední škola. Dvě věci odlišují nejstarší základní školu ve Žďáře od ostatních zařízení. Protiatomový kryt pod budovou školy a fakt, že jako jediná žďárská škola vychovala maturanty. Později se střední všeobecně vzdělávací škola přejmenovala na gymnázium a oddělili se gymnázium jako je samostatný právní subjekt. Kromě akademie, která proběhla v červnu, uspořádala škola u příležitosti 60. výročí den otevřených dveří. K vidění byly jednotlivé třídy, fotky z kronik, školních akcí i maturitní tabla. Zájemci si také mohli zakoupit elektronický školní almanach, který čítá na 2 500 fotek. Při jeho zpracování učitelé zjistili mimo jiné informace o lípě svobody vysazené v roce 1968 před budovou školy. Netušili jsme, že v jejím kořenovém systému je uložena časozběrná schránka s mincemi a tehdejším tiskem. Den otevřených dveří navštívili desítky budoucích i bývalých žáků a přátel školy. Vidět mohli mimo jiné počítačem programovatelné stavebnice Lego v podání deváťáků. Takže dvakrát vlastně takhle pomladím a on dvakrát vyštěkne. Absolvovala jsem před 22 rokama, ale už do 3. třídy sem chodí můj syn. 3 generace. Už jsme touto školou prošli. Nechyběly ukázky pokusů v učebnách fyziky i chemie. Jedním z největších lákadel ovšem byly 2 podzemní kryty. Sem by ty lidi měli přijít zamořený, v těchto prostorách by se měli odmořit, svlíknout a projít takovýma sprchama. Nezbytností byla také strojovna s klikou pro manuální filtraci vzduchu v případě, že by nešla elektřina.
Skrytu vedou dva nouzové východy, jeden ústí na školním dvoře a druhý vede před budovu školy. Oslavy pokračovaly v úterý. Setkání současných i bývalých pedagogů se mimo jiné zúčastnila 79-letá Věra Veselá, která na dvojce učila od roku 1960 a vrátila se sem po 55 letech. Pocity to byly nádherné, protože ta škola je stále krásná. Ona byla světlá, voněla vždycky a byly tu vždy velmi příjemní kolegové. Školu aktuálně navštěvuje na 480 dětí, které dosahují úspěchu ve sportu i v vědomostních soutěžích. Už 3 roky po sobě naši žáci získávají titul Talent Vysočiny v technickém oboru. Je to dáno mimo jiné i tím, že od 6. ročníku mohou žáci po složení přijímacích zkoušek navštěvovat třídu s rozšířenou výukou informatiky a výpočetní techniky. Milovníci dechovky se ve čtvrtek 22. října sešli ve Žďárském městském divadle. Kapela Veselá sedma pod vedením Jana Sedlaříka totiž slavila 30 let od svého vzniku. V divadle spolu s kmotry pochřtili CDčku k 30. narozeninám kapely a zavzpomínali na svou muzikantskou kariéru, během které hráli na plesech a koncertech, ale i na prestižních akcích, jako je Zahrada Čech v Litoměřicích. Kdyby někdo jako se podíval do naší kroniky, která máme velké 3 kroniky, tak silný, kde jsou ty zápisky, tak opravdu je to kus nejenom muzikantského, ale taky lidského života. Veselá sedma vznikla 5. října 1985, má za sebou bezpočet vystoupení nejen doma, ale i v evropských zemích. Ještě nedávno uvažovali z finančních důvodů o konci, ale přesvědčili je třeba i 400 posluchačů na jednom vystoupení. Místo původních 7 muzikantů jich dnes hraje 5, se 2 zpěváky vystupují asi 2x do měsíce. V kapele se za 30 let vystřídalo bezmála 50 muzikantů. V Novém Městě na Moravě se začal stavět nový zásobník na sníh. Ten má zajistit bezproblémové konání všech lyžařských akcí ve Vysočina aréně. Hotovo má být do konce roku. Zásobník na sníh byl v Novém Městě dlouho diskutovaným tématem. Teď už stavba začala a nedaleko ski hotelu je v posledních dnech opravdu rušno. Těžká technika rovná terén a hloubí jámu, kde bude sníh uskladněn. Hlavním důvodem jsou teplé zimy posledních let a také termíny závodů, které jsou předem dané. Už světový pohár 2016 máme v prosinci a nemůžeme jít do rizika, že kvůli sněhu ty závody neuděláme, takže je to v podstatě nutnost k tomu, aby jsme si otevřeli cestu třeba i k jiným termínům, než jsou lednový a únorový. Podobné zásobníky na technický sníh už nejsou v evropských lyžařských střediscích ojediněle a organizátoři tak nemusí spoléhat jen na počasí. Navíc se mezi funkcionáři biatlonového svazu mluví o tom, že podobná zařízení budou od roku 2018 podmínkou. Nejblíž je v podstatě zásobník jak v Ruppoldingu, tak v Oberhofu, kde se používá přesně pro tyto účely, aby bylo jednak kde trénovat a jednak, aby se stihl ten začátek sezóny. Samotný zásobník bude hluboký 4 až 5 metrů a předpokládá se, že se do něj vejde až 60 000 kubíků sněhu. Tohle je ten základní tvar jámy. Tady je předpokládaná vrstva sněhu. Protože sníh bude muset vydržet i přes léto, bude na dně sněhového depa položena zámková dlažba, aby mohla tající voda odtékat. Nahoře bude položena štěpka a následně i izolační krycí plachta. 1/3 by přes léto mohla otát a těch 40 000 kubíků by nám mohlo zůstat v podstatě na to, aby jsme je použili při rozvozu jak na tratě, tak na stadion. Zásobník sněhu je kompletně v režii sportovního klubu. Ten za něj zaplatí 27 milionů korun, z toho 25 milionů poputuje z účelové dotace Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Pozemky na úbočí Harusova kopce vedle silnice na Vlachovice prodalo sportovnímu klubu město. Občané dokonce dostali možnost vyjádřit se v anketě na webových stránkách. Nakonec padlo rozhodnutí té investice nebránit, umožnit prodat sportovnímu klubu příslušné pozemky, tak aby mohl stavět a tuto jeho aktivitu podpořit. Stavba musí být hotová do konce roku a využití najde už v příští sezóně. Od poloviny října platí nová doporučení pro resuscitaci a první pomoc v Evropě. Pravidla po 5 letech vydala Evropská resuscitační rada. Řídit se jimi budou lékaři, záchranáři a třeba i horská služba. Řeší i to, jak mají první pomoc poskytovat laici v součinnosti s operátorem na telefonu. Podle nových postupů by měly fungovat i kurzy první pomoci.
Včera jsme si připomněli den vzniku samostatného československého státu. Ten byl vyhlášen 28. října 1918. Jednalo se o jeden z nástupnických států rozpadlého Rakousko-Uherska. Tehdejší Československo zahrnovalo území Čech, Moravy, Slezska, Slovenska a Podkarpatské Rusy. Oficiální označení Československá republika vydrželo v různých obměnách až do roku 1989. Další dělení republiky nastalo v novodobých dějinách na Českou republiku a Slovensko v roce 1993. Oslavy 97. výročí založení samostatného Československa vyvrcholily ve Vladislavském sále Pražského hradu. Prezident Miloš Zeman udílel státní vyznamenání. Medaili za hrdinství in memoriam získal student Petr Vejvoda, který loni v říjnu ve Žďáře nad Sázavou zachránil svou spolužačku. Sám přitom přišel o život. Ve chvíli, kdy vyznamenání přebíral jeho dojatý otec, povstal celý Vladislavský sál a pouřlivým potleskem ocenil chlapcův statečný čin. Žďárští kriminalisté odhalili 28-letého muže ze Žďárska, který od května do začátku října letošního roku pěstoval na zahradě u rodinného domu v obci na Žďársku rostliny konopí. Kriminalisté na zahradě zajistili 6 vzrostlých rostlin. Muž se přiznal k tomu, že rostliny pěstoval za účelem výroby marihuany. Kriminalisté zahájili trestní stíhání muže pro přečin nedovolené výroby a jiného nakládání s omamnými a psychotropními látkami a sjedy, za který mu hrozí vězení až na 5 let nebo peněžitý trest. Od 1. listopadu do 31. března platí pro řidiče povinnost používat zimní pneumatiky, a to na místech se značkou zimní výbava nebo na silnici, kde je souvislá vrstva sněhu, led nebo námraza, nebo lze vzhledem k povětrnostním podmínkám předpokládat, že se tak stane. Výrobci pneumatik už delší dobu mluví o pravidlu 4x4x4, tedy 4 stejné zimní pneumatiky, maximálně 4 roky staré, s hloubkou dezénu minimálně 4 mm. Při porušení zákona hrozí viníkovi pokuta až 2000 korun. Začala další kampaň BESIPu pod názvem Vidíme se. Je zaměřena především na reflexní materiály chodců a cyklistů. Kampaň potrvá až do podzimu příštího roku. Ročně na našich silnicích zemře přes 700 lidí a právě chodci, na které kampaň míří, jsou jednou z nejohroženějších skupin. Každý 7. člověk u nás zemře při dopravní nehodě coby chodec, z nich pak každý 8. mimo obec. BESIP ve spolupráci s policií rozdá při svých akcích během roku minimálně 500 000 reflexních pásků, na 100 000 reflexních tašek pro seniory a 10 000 reflexních tkaniček a placek pro mladé. Bystřický kulturní dům získal po 35 letech od původní dostavby novou podobu. Došlo k jeho zateplení a úpravě fasády. Kromě toho se výměny dočkala i střecha kulturního domu. Celková investice činí zhruba 8 milionů korun. V budoucnu chce radnice pokračovat nejenom ve zvelebování venkovních prostor okolo kulturního domu, ale i v modernizaci interiérů. Během nadcházejícího víkendu ochutnají návštěvníci zábavního centra Eden od všeho trochu. Rok hojnosti nabídne rozmanitost chutí, 10 degustačních jídel od profi kuchařů a taky chili nebo dýňové pivo. Doprovodný program bude ve znamení hodování. 20 zájemců si v bývalém panském sídle Mitrovských vyzkouší, jak hodovalo panstvo. V sobotu tam proběhne hraběcí hostina. Děti se zabaví při vyřezávání dýní v muzeu půdy. K zakoupení budou dýně, patizony, cukety, porky, houby, ořechy či zelí a kapusta. V prodeji budou také medy, pečené čaje, marmelády, sirupy či zavařené dýně, stejně jako zvěřina, vyzrálé hovězí, sušené šunky, sýry nebo piva z malých pivovarů. V sobotu 31. října mají milovníci cykloturistiky a fotografování poslední možnost zdolat některý z 20 vrchů v rámci akce Vrchařská koruna Vysočiny. Nadšenci měli za úkol od začátku dubna, kdy byl projekt zahájen, zdolat všechna předem určená místa a jako důkaz pořídit fotografii, z níž je jasně patrné, který z cílů na kole pokořili. Účastníci tak v rámci projektu mohli navštívit třeba hrad Pernštejn a Zubštejn, Zelenou horu či Harusův kopec. Vítěz této netradiční akce se stane držitelem Vrchařské koruny Vysočiny. Pro každého, kdo chce zdokonalit své řidičské schopnosti v zimě, je určena preventivní akce Kurz bezpečné jízdy. Pořádají kraj Vysočina ve spolupráci s Jihlavským pracovištěm Vyšší policejní školy Ministerstva vnitra České republiky a krajské pracoviště BESIP. Bezplatný výcvik se skládá z teoretické části a praktického nácviku na polygonu v Komárovicích. Kurz se uskuteční ve dnech 14. listopadu od 7.30 do 11 hodin a od 11.30 do 15 hodin. U závěrka přihlášek je týden předem.
Řidiči využívající nádražní ulici v Bystřici nad Pernštejnem si brzy oddechnou. Finišují práce na opravě mostu, který leží na jedné ze stěžejních bystřických komunikací. Poslední říjnový den se po mostě po několika měsíční odmlce projedou auta. Stavba přejde do předčasného užívání. Definitivně práce skončí 30. listopadu. Komplikace tu ale už trvají přes 2 roky. Během těch 2 let se zjistilo, že ten most je vlastně staticky úplně nevhodný, to znamená, byla plánovaná oprava a to omezení se týkalo toho, že vlastně na ten most mohlo vjet jenom jedno vozidlo. V květnu letošního roku se část ulice Nádražní uzavřela úplně kvůli celkové přestavbě mostu. Ten byl v natolik dezolátním stavu, že se musel strhnout a nahradila ho nová konstrukce. Stávající most má délku přemostění 9,3 metru a šířku 11,6 metru. Jde o monolitickou železobetonovou rámovou konstrukci. Součástí prací je přeložka vodovodu a úprava komunikace v nezbytně nutném rozsahu a taky zlepšení průtokových poměrů pod mostem v důsledku optimalizace nové nosné konstrukce mostu. Celkem investor Kraj Vysočina zaplatí za opravy 6,5 milionu korun. Uzavření nezpůsobilo problémy jenom běžným řidičům, ale i hasičům, policistům a zdravotníkům, protože na ulici Nádražní ústí vjezd těchto složek. Využívá se vlastně přilehlých ulic, jednosměrka zůstala tak, jak je, to znamená, nebyla zousměrněná. V Bystřici nad Pernštejnem se v příštím roce plánuje oprava mostu na silnici první třídy 1/19. Je to vlastně důležitá spojka, kde my plánujeme podjezd pod mostem, je to vlastně spojka do Manínek na Pile, kde již několik let plánujeme jakýsi podchod pod silnici. Co se týká krajských silnic, v plánu je oprava silnice v úseku Dolní Rožínka Strážek, oprava průtahu obcí Dolní Rožínka a Strážek a oprava silnice v úseku Bobrová Zvole. Hokejistům Žďáru se letos zatím podle představ nedaří. Vedení klubu proto oznámilo pro další domácí zápas nutné změny k lepšímu. Víkendovým soupeřem byl v minulé sezóně jeden z nejlepších týmů soutěže Severočeský Sokolov. Ten se ale letos po ztrátě hlavního sponzora nalézá v podobné situaci, takže do Žďáru přijel jen ve 13 hráčích, což avizovalo hru na 2 formace. Na avizované změny se přišlo v sobotu podívat 550 diváků. A čeho byli svědky, viděli nové tváře Plamenu. Na lavičce zde už známý trenér Benák, na ledě potom útočníci Jihlavy Prokš, Malec, do hry zasahl domácí junior Meky, v brance tentokrát působil Sláma a chyběl Štěpánek. Jihlavané byli nasazeni do první formace ke Kaňkovi a i když to v jejich kombinaci zpočátku dosti skřípalo, nakonec se podíleli na téměř polovině nastřílených branek. Od začátku útočné pojetí Plamenu přinášelo své ovoce, i když i dvoupětkové torzo Severočechů hlavně do poloviny zápasu dost kousalo a odhalovalo slabiny přetrvávajících Plamenu v obranné činnosti. Domácí si udržovali většinou dvoubrankové vedení, které ale s postupujícím časem a rostoucí únavou soupeře narůstalo zejména v závěrečné třetině. Žďár Sokolov tedy nakonec 9-2 třetiny 3-1, 1-1 a 5-0. Střelci branek, Střecha a Prokš po dvou, David Vítek, Malec, Rašner, Pleva a Kaňka po jedné. Myslím, že na nás bylo dneska hodně vidět, jak moc chceme vyhrát po tom minulém spackaném zápase a že jsme od začátku zápasu šli za tím jediným cílem. To bylo ze 3 bodů a my se nám to podařilo. Dneska ty kluci si zasloužili to vítězství a odezdali parádní výkon. A i když samozřejmě nějaké chyby se udělaly, které se musí odstraňovat, ale to k tomu hokej patří a já jsem spokojený s výsledkem i s hrou. Fotbalisté Vrchoviny v bílých dresech si po předchozí výrazné výhře nad sousedním Žďárem pochopitelně věřili i v neděli před svým 250členným publikem na v tabulce předposlední Šumperk. Přesto byl úvod utkání obou straně dosti opatrný a za domácí potom hrozili Komínek, Košík i Rostia Sodomka, ale neprosadili se a stejně tak ani nový útočný objekt Stejskal. Do vedení přesto šli vrchovinští v 35. minutě zápasu Komínkem. Tak to začalo někde na levé straně, jsme tam prokombinovali vlastně, přišel z lajny míč pod sebe,
Já už jsem potom se snažil trefit bránu a vyšlo to dobře a jsem rád, že to byl vítězný gol. Podceňovaní hosté ve druhé půli předváděli velmi sympatický fotbal a mohli ve dvou případech dokonce i srovnat. Domácí už svou hrou zapadli potom do průměru. Vrchovina Šumperk 1-0, po poločase 1-0 a vítězství po předchozí bodové žni katapultovalo Nové Město na vedoucí pozici průběžné divizní tabulky, kterou zaujímá spolu s dalšími třemi týmy se shodným ziskem 23 bodů. Divizní derby mezi Bystřicí a Žďárem skončilo nakonec dělbou bodů a poměrem 2-2. Soupeř přijel s určitou taktikou bránící, ale my jsme v prvním poločase hráli dobře, vypracovali jsme si jednu, dvě šance, jednu jsme proměnili. Ve druhém poločase samozřejmě to byla taková mizérie, když jsme pod tlakem toho výsledku nedokázali hrát, snažili jsme se hodně individuálně. Tam vidím takovej nedostatek, který se nám zatím nedaří. Získali jsme už 23 bodů prostě za podzim. Myslím si, že to je dobrý počinek tomu, aby jsme ještě jednou nebo dvakrát ke konci roku vyhráli. Po zpravodajství tradičně publicistika. Blanka Sobolová si do studia pozvala mistryni světa v basketbalu Věru Stočkovou. Ode mě vše, loučím se a těším se za týden na viděnou.